Aďo, roztáhni si to, roztáhni to, Aďo. Jani, víc doprava, víc doprava. Tam se dej pozor, Blanka dopředu může víc, Blanka dopředu. Tak dobrý, já nepodpím. Dáňte tam Blanku, když to bude tohle, jo? Dostaňte ty těla na ně. Dobře, holky. Dobře, a mluvíme víc. Dopředu jde. Dál od ní, dál. Dobře, Maru. Bež ty. Pojď. Nemůžem naslepo, bež ty, když ona to skurví, ty musíš couvat. Baži, když už to jde od Marušky, urvat. Všichni čtyři, pojďte se soustředit, jdem dopředu. Hned, spousta minut. Dobře, je dobré. Dobře, Sáry, dobře. Nalezte, tady si to líp sebírejte, pojďte do jedný, jedna na jednu. Dobrý. Pojďme, pojďme, pojďme! Aktivně! Výborně, Ani! Hrajte hokejky, celým tělem! Thank you.
za bránu! Oboje, nesouvejte! Jani, dohrávejte to, nesouvejte! Pojď, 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 p
čekáme, to přijde, pojďme. Posuň to, posuň to. Výborně, Beri, výborná práce. Pojďme to, rychlí, dělej! Takže, no, já si dělám Beri, pracuj! Vytoč to, vytoč.
Pojďme tam, pojďme dovnitř. Těžký. Je tam první písnička. Pa se to. Zada. Řekni to. Paul máš. Tak tomu bude říkat. Máte dvě vody dní, tady to Jako ten Pítr, ať čelit jako Pítr, budu hlad mír, dmrý jako Pítr. Ještě, počkat! Hlanko, počkat! Budu to určitě vejš, ale rozhodně ho mě. Můžete tam vystať! Mě to je takovou a udělám. Klidně ještě malinko, a já to dám teda ještě jednou pátu. Tak ještě znovu, byl jsem tam jednou. Razor. A jako ten Pítr, a čelem jako Pítr, budu hlasit mír, jsem mír jako Pítr, prostě jako Pítr, kipíč jako Pítr, můj to je to, ale slad, kapely, atmosfír, tohle je ty, jak má být, tohle je rap, bumbe, dělám to pro něco, mojí muziku, zrazu, můj černá krev, tak jak mě, miluji, vinu, jsem večer, utíkám do hodby, tady mi svět, lidi nám musíš mít zver, poslám video všu díle, jestli se mnou zlední bez, jsem jak nejmen, uvězním na tom lidi, mi zlední chvilku v nebi, pak mě v pekle, mám sebou to, co chcete. Pomalu, jo, pomalu! Dolej tak, malej tak!
Ale věc půl,